já si hlavně myslím, že tam to vlazování, že to není jakoby bojovali, protože se stane, že ten klub tam zůstane a ti přídelníci tam vůbec potom nejdou, nebo tam zůstal, jenom jsme věděli do hráče, teď to nejde samozřejmě, protože tě vyhodí. Asi mluvila s Redinu. Mám největší problém, který není moc náříkem. No, já to nejde, já si dělám něco jiného. Já jenom, když to budeme, když jsme z těchto roky vykonali, já tím nevím, že to týmy, když fabuly, takhle se si střílí samozřejmě, že to bude si dobrat do pásmu, vlastně ještě to jsem bude řešit. To znamená, že ho vlastně dobrovolně prohraje, když si ho nahraje to sami sobě do rohu. My jsme se hlavně zaměřili dneska ve Vítkovicích na to, jak vyhrát Bule. To bylo klíčové, protože jak mezinárodně máme velký problém, jak v reprezentacích od 16 do 20 vyhrávat Bule, a myslím, že ten problém je i v klubech, akademii, a to bylo dneska klíčové, proto jsme se dneska i sešli, aby jsme si řekli pár důvodů, jak vyhrát, jak se postavit, jak reagovat, jak zablokovat hráče a podobné věci, jak se postavit na čárky. To si myslím, že dneska byl hlavní kámen té schůzky. Pokud se budeme tady v tom zlepšovat, pak ta schůzka měla nějaký pozitivní jako kladný dojem, a já věřím, že ty trenéři, kteří tady byli, tohle přenesou do klubových tréninků a budou se v tom dokonalovat. Amateurů klub, a jsme všichni bažantí!